Geniální nápady vznikají většinou spontánně. Dva sportovně založení kamarádi Miroslav Strojný a Zdeněk Flašar naštěstí neměli od myšlenky k realizaci daleko a běh o Litultovickou Vánočku se stal sportovní akcí, která každoročně přiláká na start desítky běžců všech věkových kategorií. Dobrý den, vítám vás na 37. ročníku Litultovické Vánočky. Doufám, že se letos povede tak jako vždycky a chtěl bych vám říct, jak to vlastně celé vzniklo. Kdysi v 81. roce jsme seděli na Vánoce, večer všichni najezení a kolem 2 hodin noci jsme si říkali, zkusíme si zaběhat, pořád tu sedíme. Ono se to povedlo, ve 2 hodiny jsme se vrátili a řekli jsme si, musíme udělat nějaký multiročník pro celou vesnici. A opravdu příští rok už běžela celá vesnice, jeden rok, druhý, pak začal Liga 100. No a dnes máme 37. ročník, pořád to jede, bylo tu mnoho osobností. Pan Nezmar, který je předseda Slavie, fotbalové, taky tady chodil běhat. Pan Holušar, Jakub, mistr Evropy. Takže těch osobností je tu mnoho a vždycky tu střídají. Takže přeji tomuto ročníku, aby se vyvedl tak jako ty ostatní. Dobrý den, vítám vás na dnešním 37. ročníku běhu o Litultovickou Vánočku. Hlavní organizátor od začátku byl inženýr Miroslav Strojný, který to založil. Potom se odstěhoval do Opavy a já jsem, jelikož jsem vedl žáky ve fotbale, tak jsem potom to předal tento závod a organizuji od 8. ročníku až po 33. ročník, kdy ze zdravotních důvodů jsem musel odstoupit. Předal to pan Tomáš Leifert. Jinak ty začátky byly dosti těžké, protože jsme měli hodit tras a až od 5. ročníku se trasa zůstala stejná, jako je dodnes. Těch 3,5 km jeden okruh. Jinak, co by vám k tomu měl říct? No, hlavně, že počasí vyšlo, některé ročníky bylo tolik sněhu, že jsme museli požádat místní družstvo o traktor s pluhem, aby nám odvedli vůbec cestu tady kolem mlýna na Choticích. A jinak je to celkem úspěšný závod, to jsme ani nepočítali, že to taky bude. A jde to. A od 5. ročníku tento závod byl zapsán do Ligy 100 takzvané, to byla celostátní liga, kdy první závod v letošním roce vždycky byl v Kobeřicích a poslední závod byl v Litultovicích Vánočka. Zúčastnilo se většinou kolem těch od toho 5. ročníku až po ten 30. většinou takových 80 až 120 lidí. Teď už se to rozšířilo víc, teď už se běhání začalo být populárnější, takže teď už těch účastníků je daleko víc. Přeji mnoho úspěchů borcům, počasí nám letos vyšlo, takže ať se daří. Závod pořádá tělovýchovná jednota Sokol Litultovice za podpory městyse Litultovice a České unie sportu. Ředitelskou štafetu přebral po panu Karlu Benišovi pan Tomáš Leifert, předseda TJ Sokol Litultovice. Běhu o Litultovickou Vánočku, přejí hodně běžeckých úspěchů, ať se nikdo nezraní. A říkám, připraví, pozor! Od 5. ročníku se profil tratě ustálil v podobě, v jaké jej vidíte dnes.
Od startu vybíhají borci z Rytultovic směrem na Hlavnici, ze silnice zakrátko odbočují vpravo k Novému Poldru a vybíhají kopec k místní části Choltice. Jak je vidět, běh je to opravdu přespolní a neobvykle teplé počasí letošních Vánoc proměnilo některé úseky v blátivou past. To samozřejmě závodníky nemohlo odradit. Tento zimní přespolní běh se běží na trati o délce 3,5 a 10,5 kilometru a závodníci jsou rozděleni do 6 věkových kategorií. O popularitě tohoto závodu svědčí fakt, že se každoročně zvyšuje počet účastníků a letos se jich k hromadnému startu sešlo celkem 247. Pokud vás zajímají časy dosažené na trati, máme pro vás pár údajů. Na trati 3,5 kilometru se u mužů nejlepší časy pohybují okolo 11 minut. Ženy kratší trať zabíhají zhruba za 13 minut. Znamená to, že nejlepší borci běží rychlostí až 20 km za hodinu. O rekord na trati 10,5 kilometrů se zasloužili olympionici Jiří Sýkora v pátém ročníku časem 33 minut 29 vteřin a Jakub Holuša. Ten překonal rekord Jiřího Sýkory v 31. ročníku a svůj výkon vylepšil o 2 roky později na 31 minut 25 vteřin. Uvidíme, zdali tento rekord dnes padne. Jedno kolo, to znamená trasu 3,5 kilometrů, máme za sebou. Kdo se přihlásil na trať 10,5 kilometru, poběží tento okruh celkem 3x. Ze známých osobností můžeme jako účastníka Vánočky také jmenovat prvoligového fotbalistu Jana Nezmara a dlouhodobě nejstarším účastníkem Vánočky je pan Karel Stuchlík, který se narodil v roce 1937 a nyní už jako divák si nenechá ujít žádný ročník. Pozor, co se tady běží. Pojď!
Takže Litultovická Vánočka, to jsem po třetí. Poprvé jsem běžel před 10 nebo 11 lety, těch 10,5 kilometrů. Dneska už jsem starší, takže jsem si dal jenom 3,5. Ráno jsem zvažoval, jestli vůbec jít, ale když se vyčasilo, tak jsem si říkal, no zase musím ten salát bramborovej trošku ze sebe dostat. Bylo to fajn, trošku toho bahna, ale bylo to super dneska. Takže dobrý den, Litultovskou Vánočku jsem letos běžel po páté, s tím, že už jsem běžel i tu 10-kilometrovou trať. Letos jsem si vybral tu kratší trať, protože nemám tolik naběháno, měl jsem nějaké zranění, ale je to vždycky pěkné oživení těch vánočních svátků, takže prostě tradičně jsem přišel na tento závod a dneska to bylo docela těžké ta trať, protože hodně pršelo předtím, bylo tam dosti bahna, takže jsme se tam božili, ale jsem spokojený, že jsem doběhl, velká účast, takže perfektní zážitek, můžu všem doporučit. Běželo se nám dobře, bylo to super, těšíme se na příští rok. Ahoj, letos se mi běželo dobře, za to děkuji pořadatelům, protože změnili trať, která vedla kolem nového Poltru. No, dobrý den, jako akce se vydařila, pěkné počasí, celkem teplo, akorát blatičko, hezky to klouzalo, ale jsem tady po třetí, takže určitě příští rok přijdu zase. Tento rok jsme běželi po čtvrté Vánočku, je to vždycky super běh a moc se nám to líbí tady. Takže dnešní vylepšení výsledku provedou, ano, pánové, zakladatelé tohoto krásného běhu u nás pan Mirek Strojný, pan Karel Beníš a pan Tomáš Weifer za Sokol Litultovice. Jenom pro připomínku, dneska rekord nepadl, rekord stále drží časem 31.25 Holuša. A jako první časem 11 minut a 38 vteřin zvítězil Václavík Denis. V kategorii H děti do 15 let na trati 3,5 kilometru se na třetím místě umístil Vincker Tomáš, druhé místo obsadil Štěpán Kavan a vítězem se stal Václavík Denis s časem 11 minut 38 vteřin. 52 sekundy, pardon, 58. V kategorii G muži nad 40 let na trati 3,5 kilometru se na třetím místě umístil Glogar Daniel, druhé místo obsadil Michal Bariš a vítězem této kategorie se stal Fiala Jan s časem 12 minut 58 vteřin. V kategorii F muži do 40 let na trati 3,5 kilometru získal třetí místo Radim Boček, druhé místo obsadil Michal Poledník a zvítězil Tomáš Vystrk s časem 10 minut 57 vteřin. V kategorii E ženy nad 35 let, délka tratě 3,5 kilometru, třetí místo obsadila Librová Lucie, druhé místo Mrůzková Hana a vítězkou se stala Štěpánová Lenka s časem 13 minut 58 vteřin. V kategorii D ženy do 35 let na trati 3,5 kilometru se na třetím místě umístila Sýbeltová Veronika, druhé místo obsadila Tereza Hluchá a vítězkou se stala Adéla Hluchá s časem 12 minut 17 vteřin. V kategorii C muži nad 50 let na trati 10,5 kilometru třetí místo obsadil Vladimír Maršík, druhé místo Miroslav Pavlík a vítězem této kategorie je Pavel Macák s časem 40 minut 35 vteřin. Kategorie B muži nad 40 let, délka tratě 10,5 kilometru. Třetí místo obsadil Gros Petr, druhé místo Ondřej Chytrý
a první místo získává Dušan Stoniš s časem 39 minut 41 vteřin. A máme tu hlavní kategorii, kategorii A, muži do 40 let, trať 10,5 km. Třetí místo obsadil Martin Prokša, druhé místo Zahraja Kristián a vítězem letošního ročníku v této kategorii se stal Roberto Di Micoli z Itálie. Přátelé, a vítězem této kategorie časem 35 minut na 36 sekund vítězem se stal Roberto Di Micoli. Nejmladším účastníkem tohoto ročníku je 7letý František Drápal a nejstarším účastníkem je Erich Rinka. Vítěze běhu o Litultovickou Vánočku 2019 známe. Poděkování patří všem organizátorům, podporovatelům a sponzorům, kteří věnovali ceny do závěrečné tomboly. Pana Stuchlíka vítáme, můžete podívat. Potlesk pro pana Stuchlíka, to je dohoda, že nás vykazníte. Přátelé, děkuji vám všem ještě jednou všem za dnešní účast v našem 37. ročníku a věřím, že nejméně v tomto počtu, jako vy, se sejdeme v příštím roce zase opět na Štěpána. Děkujeme a mějte se fajn.